Po 4 měsících se mi vrátily Pokémon karty, které jsem posílal do Ameriky ohodnotit společností PSA. A v tohle videu se podíváme, kolik mě karty stály, kolik jsem utratil za grading a jestli tam je nějaký potenciální zisk, ztráta, anebo jestli to je tak trošku break even. Jdeme na to. První kousek máme Venusaura z base setu v dvojce. To je škoda, u těchhle z těch je nejlepší, když člověk hitne jedničku. Protože ty jedničky jsou prostě skoro stejně drahý jak šestky a víc sběratelsky atraktivní. Osobně mám pozbíraný jak Charizard a Blastoise, tak Venusaura v jedničkách. Není to jako drastický nárůst ceny, ale jednička je vždycky lepší jak dvojka, trojka, čtyřka. Tyhle známky jsou takový nemastný, neslaný. Tak, další kousek. Máme tady Zapdos z base setu. To vypadá celkem clean. Předek, to mám pocit, že jsem si s tím trošku pohrál, že jsem tam měl nějakou špínu, kterou jsem sundal z toho. Takže by to mohlo být něco jiného. OK, sedmička je v pohodě. Jako těch starších, prostě dokud člověk nehytne devítku, nebo desítku, tak je to takový, takový nic moc, ale pěkný kousek. Dál tady máme Mewtwo z base setu. Ten holovej, k té kartě asi nemám co říct. Taky poničená, tady jsem určitě nešel na žádnou velkou známku, jenom spíš nějak jsem se k ní dostal a říkám, proč ji neohodnotit, prostě je to pěkný mít ve slevu tyhle karty. A máme 4. Co tady máme dál? A tady máme ty Kingdry, těch je fakt hodně, ty projítneme rychle a nebudeme to zdržovat. 10 u první hnedka, nazdár. Super. U nich je strašně těžký dostat 10, takže jak už jsou to proma a z těch boxů prostě vždycky jsou třeba poškození rožky nebo off-center nebo něco s nima je, tak ten cenový skok na 10 u nich je dost solidní. Myslím, že teďka jako RAW je nějakých 45 €, v devíce okolo 80 a ty 10 jdou za nějakých 360 € přibližně. Cenu budete mít na obrazovce. Jdeme dál, další Kingdra, tahle už 9. Desítka, další 10. A 9. Ta je trošku off-center, vypadá se mi zdá, zleva doprava, yes, 9. 9, co pak máme dále? Tahle vypadá taky, že není úplně perfektní, trošku rožek, trošku centering, 8, ty kráso. Tak to nevím vůbec, co na ní je, tyjo. Jako ťupka. Jako nezdá se mi. Nevím, vůbec netuším, co je na ní tak špatného. Jo, už to vidím asi. Tady jako v mrožku, celkem velký whitening. No nic. No nic. Tak snad další se zadaří. Ta taky nevypadá úplně nejlíp centeringem. A je to 9. Další kousek. No, tenhle nevypadá tak jako centering, není perfekt, ale to lepší. 9. A 9, to jsem splnul. Tahle by mohla být dobrá. Tady ten centering vypadá fajnově. No jo. Další 10, to už je 4. 10ková Kingdra. Bomba. Taky vypadá hodně clean. Yes, 5. kousek. Tahle trošičku off-center, uvidíme. 10 taky, holy shit. 6 Kingdra v 10. Ty kráso. To je síla. To je topka. V první submission, co mi přišel, tak jsem jich měl 10 taky. A to by všechno 9. Já nevím, minulý submission, tam jsem měl snad jenom 9. Tam jako, nevím, co se stalo. Ale asi na konci směny, nebo měl tam někdo do toho příšerný den. O tom nechci se ani bavit, jo. A už tam je první IR, ta Ethan Typhlosion z Distant Rivals. A ten vypadá, že clean, tam nic nevím, trošičku centering je taky fajn. Zadek vypadá taky clean. Mini tupička na rožku. A
Houdu, 10. Nádhera. Mi dal Wailord. Tak v minulém submissionu jsem měl 9 a 8, tam se mi vůbec nedalo s Wailordama. Tady tenhle ten jako vypadá, že off-center zleva doprava celkem dost. Nahoru dolů taky není perfektní, zadek je dobrý. Tady koukám, že se jim dostalo to není na té kartě, to je smítko, který se tam dostal do toho slebu. Ty kráso. No, to vypadá, že to byl whitening, ale ono to je fakt jenom čistě smítko nějaký. Tak uvidíme. Wailord, takový 10? What? To se mi vůbec nezdá jako takhle. To je fakt zleva doprava je úplně off. A nice. Nebudu si stěžovat. Enzorua. Nádherný promíčko. Tyhle si promíčka sbírám. Těch si pár beru prostě za mě časem, jak byl minulý rok, na začátku minulého roku boom celkem s promokartama, tak by mohl být časem znova a ty IRka prostě těch je limitovaný počet. A Zorua ještě s trenérem N, který je prostě jako nejoblíbenější mužský trenér, tak je za mě za tu cenu, myslím, že teďka je okolo 5-10 euro, něco takového, jako moc nemá, tak za mě je to hodně zajímavý kousek do sbírky. A my ho máme v 10 tady. Tady v 10, to je nádhera. Já se ho teda nechávat nebudu hodnocenýho, já si ho hodnocení nechám jenom fakt moje peak karty, které já jako mám vzpomínku na dětství, nebo jsou extra pro mě nějak významný. A jelikož N ani Zorua nejsou úplně můj favorites, tak ho budu pouštět dál. Tohodle, mám jich ve sbírce dost těch obyčejných hodnocených. Tak, zase jsem líknul Eevinu. To mám PS10, to je promíčko nádherný. Taky, z prismatiku. Posílal jsem jich hodně do Becketu, tam samý 9,5, to pak bude taky video, to má k tomu ještě skvělý příběh s tím, jak to funguje v Becketu. Úplně se na to těším. Ale tady 10. Nádhera, promíčko v 10, to je vždycky topka, protože ty promíčka mají tak příšernou kvality kontrol, že chytnout 10 je někdy zázrak úplný. Jedem dále. Sylveon's Prismatic Evolution z takových těch černých boxíků, kde jsou všechny ty evoluce prismatikový s tím stempem. A to máme v 10. V 10 nádhera. Nádhera. Další Sylveon a taky 10. Bomba. Jo. To byl prostě pěkně, jak jsem poslal, tam není žádný hlubší meaning na tom. A tohle mám pocit, že byl jako top hit, který jsem posílal v tomhle submissionu, že ten, když dostane 10, tak je jako fakt raketovej. Hlavně, když jenom Zekram, kdo mě zná, tak ví, že to jsou moje oblíbení Pokémoni. Black and White, prostě na to jsem vyrůstal. A kompletu Master Set, takže tohle už mám raw, takže PSAčko taky nepotřebuju. Ale v 10 by to mohlo být hodně fajn. Je to tam. Ty krása. To je pěkný kousek, no. To je pěkný. I ten art je nádherný prostě. Za mě jako extrémně povedený sety. Extrémně povedený White Flare Black Bolt. Za mě úplná topovka. Ethan Adventure z Destiny Rivals. Dánej Pichu, Cyndaquil a Slugma. A 10. 10. Team Rocket Ariana. Tu jsem otevíral, když jsem byl v Zardo Cards, tam přes ně jsem posílal PSAčko. A to jsem tam koupil balíčky nějakou tinku. A to jsem tam otevřel, tak jsem to rovnou poslal. A uvidíme. Aj, 9. To bylo takový, že kdyby přišel do 10, jak je to skvělý storičko, ale dopnu jsem to tam, když jsem tam dával tyhle karty, pošlu jí při 10, ale bohužel 9. Ale trenérka je to fajnová. Enzoroark, teďka tam vím, že jsem dneska posílal hodně full artu do toho PSAčka, takže teďka myslím, že tam bude nějaký streak. Vím, že teda pár mých zničili, že jak jsem to byl vyzadávat, tak už jsme jich pár posílali reklamovat. Že v přepravě prostě byly rozbitý, takže máme od PSA reholder zdarma. Takže to mám pocit, že tam pár nic jako extra, jenom fakt full arty z Black Boltu, nějaký Destiny, možná Journey, 9, 10, pár karet, ale nic extra. Zoroark, full artovej, to je Journey a 10.
taky s Enkem. Enzoru, Arkanzoru a tady jsme to dali omylem špatně. Plach desítkám. Tohle jsem koupil od kámoše a ta karta jsem říkal, ty krása, na to jak stará je, tak je fakt clean, tak ji pošlu ve slebu, jako není to nic drahýho, je to prostě karta za pár stovek v rozstavu, ale když dostaneme desítku, tak ten up je tam jako, potenciál je tam neskutečný, ale já budu spokojený jako za nižší známku u ní, protože ten art, to reverse je fakt nádherný a možná, a ten swirl ve prostřed toho hola, tak toho jsem si v životě, OK, tak ten nejspíš do sbírky. Hodím si ho bokem a možná časem, kdybych náhodou, ale toho si asi nechám. To je topovej. 9, yes, ty kráso, to je nádherný. Ten je fakt pěkný. Ten jde bokem, ten jde tady stranou. Tady se dáme, jde trošku líp vidět. Tak, Agron z Ruby Sapphire. To já jsem kupoval pár od kámoše, těchhle z těch E-Series, asi to pár starších kousků. A ty jsem posílal, tak uvidíme. Tam jako nečekám, tam by byl zázrak, když dostanu nějakou 9, ale chtěl jsem si je poslat, to mám pár vintageů taky. Tak mrkneme na to. A začneme na Agronem z Ruby Sapphire 8. No, má tady trochu whiteningu, jo, ty rožky jsou prostě perfektní. To nedá se svítit. Houndour, centering je fajnovej. To je jako ťupka 1, 2, 3, 4, ale nic extra, takže to nemusí být nejhorší. 7. Přijde dost přísný, ale OK, tak jsme nic nečekali. Team Aqua Sharpedo, Magma versus Aqua. Ten holo je clean, zadek taky 2 tečky whiteningový. Uvidíme. Taková 8. Yes. Crawdant, Magma versus Aqua a taky pár ťupek v rozích. Taková 7, 8, trošku offsente zleva doprava. 8. Dobrý, to je škoda. Misty Psyduck. Jedna z dražších Illustrations Rare, který jsou aktuálně dostupný. Ty Psyducky, Misty Psyduck, prostě to je... A hlavně je to strašně jako povedená karta, je to ještě ze setu, kde jako není to malý set, ten Destiny Rivals, takže jich tolik nepadá. A v desítce za mě jedna jako z karet, kterou si myslím, že se možná vyplatí dlouhodobě držet, že to je jako je to Misty, je to Psyduck, karta je nádherná. Má to nějaký prvotní hájez, to splňuje jako všechny ty faktory, si říkám, hele, tohle když uložím na dlouho, tak podle mě neudělám zase tak velkou chybu. 9. Škoda. V desítce by to bylo fakt skvělý. Ducklet, White Flare, IR-ko. Rostomilá karta. A 10. Ty White Flare a Black Bolt, tak ono, jak ty sety jsou strašně velký. Já to říkám vždycky všude, jak nad tím přemýšlím, proč ty karty jsou vlastně jak drahý z toho Black Boltu White Flare. Tak těch karet padá, jakoby těch IR padá hodně, ale jak jich je tam hodně různých, tak od každý ty karty je actually vlastně málo, takže ty nejlevnější tam je prostě 5 euro a nějaký ty obyčejnější nebo trošku zajímavější je prostě 20-25, jak je tam hodně. Takže dokážou často překvapit nějaká Volcarona, prostě 30 euro z Black Boltu nebo z White Flareu. Volcarona, to stojí jak teďka Clefairy z Perfect Orderu, jo. Minun z Paradoxu, bože no Minun, Plasl nebyl dobrý, takže Solíčko, PSA 10. Taky nádherná karta. Pár jich mám, ne IR ve sbírce, běhám se jenom takhle na jeden řádek, ať jsem líknul žencí, nevadí, jeden řádek Plaslu, jeden Minunu, prostě v obyčejný starší karty, a protože to je prostě, to roztomilý. Čencí v desítce, Psyduck, Bellsprout, Ditto, Snorlax a Blissey, je to tak? Taky nádherný artwork, v podstatě jeden z jako 100 hitů z Twilight Masquerade.
Nádherný járko. Jdeme dál. Funpy ze Surging Sparks. Tenhle artstyle, to je teďka myslím, že Hitmontop vyšel v podobném stylu. Nevím, jestli to je stejný umělec Sabotery. Nevím, neznám. Ale ten artstyle je fakt pěkný u téhle karty. A máme u něj 10 další. Let's go. Let's go. Tak, tady už jsou asi ty full arty konečně. Destiny Rival Moltres. Team Rocket 10. Nidoking z Destiny Rivals další. Pěkný full art. Teď jsem taky dostat tyhle full arty, oni jako stojí trošku víc než klasický, ale prostě když člověk si nechce kupovat jeden SAR kovej art za 3 až 12 tisíc toho Mewtwo, nebo kolik stojí, tak koupit si pár těchhle si od každého jeden, prostě vyjde to na 2-3 tisíce dohromady, možná i míň ty všechny tyhle z Team Destiny, okolo 2-3 bych tak tipnul. A za mě člověk neudělá chybu tím, prostě ve sbírce jsou to nádherný karty, furt tyhle full arty. A 10. Let's go. Tady Crobat, další z Destiny Rivals. 5 centering vypadá pěkně, další 10. Ty full arty koukám, že jsem mi dát, jako tenhle submission se mi fakt poved. Tam musím říct, už jsem pár devítek teda, když jsem to vyzvedával, tak tam jsem hodil v tradu. Který tam, myslím, že 3 Kingdry a nějaký 3 IR jsem hnedka vyměnil, já jsem si totiž potřeboval další Rumble takhle do sbírky, takže to šlo ve výměně. To jsem ještě udělal radost, když jsem to vyzvedával a když jsme teda koukali, že jsou zničený. Nějaký ty, který jsme posílali zpátky. Tak, Persian zase Destiny Rivals 10, nádhera. A poslední kousek, tady máme Lily's Clefairy z Journey Together, taky prostě jako trenérský Pokémon s trenérem, co tam je na obrázku. Lily ještě k tomu jedna z nejoblíbenějších trenérek, taky člověk neudělá chybu. A za mě úplně nádherná karta. Taky 10. Let's go. No, jako, to já si myslím, že tohle je relativně úspěšný submission. Věřím, že vás zajímají čísla, já je mám připravený, jaká byla návratnost, kolik mě to všechno stálo a tak dále, jdeme v rychlosti na to. Raw karty jsem kupoval za přibližně 31,5 tisíce korun, naceňoval jsem to teda až v dubnu, takže ty ceny se můžou trošku lišit, ale je tam samozřejmě shipping, nějaký premium, že ty karty jsou třeba gradable, když jsem to kupoval od burzařů a vyproměruje se to nějak na takovouhle sumu. Grading za jednu kartu mě stál 24 euro. S tím, že teda já jsem posílal hodně karet, proto jsem to měl levnější a je to, vždycky se to vyplatí. Doporučuju to vždycky 2 měsíce, prostě nazbírat si ty karty nebo deal a pak je poslat naraz, vyjde to levněji. Teďka ten grading už je dražší, já jsem to ještě posílal předtím, než se to zdražovalo. Teďka už myslím, že to nejlevnější, co se dá, vyjde třeba na 30 až 35 euro za kartu jednu, když to posílá ve velkým. Hodnota graded karet, což je celková hodnota, co jsem naceňoval podle car marketu, podle price chartingu a podle toho, jak se to dá reálně prodat a jakou to reálně má hodnotu, tak ty karty vyšly na 145 tisíc korun. S tím, že když od toho odečtu teda ty poplatky a ty náklady, tak zisk celkový potenciální je 89 tisíc korun. To číslo vypadá nádherně, nicméně ne všechny karty se prodají za plnou cenu. Člověk musí platit prostě z toho, že danit, odvody a tak dále. Když někdo třeba bere i množstevně, že bere prostě 10 karet nebo 5 karet, tak nějaký slevy, což znamená, že to reálný zisk z toho se může pohybovat okolo 60 tisíc korun. Plus, minus. Návratnost, když počítám ten hrubej, tak je okolo 160% za ty 4 měsíce, což trval to všechno ohodnotit ty karty, poslat do PSAčka a vrátit je. Měsíční zhodnocení dělá 22 500 korun, 22 300 korun, aby byl přesnější, a návratnost je to až 40% měsíčně. To by bylo úplně ty nejhrubější čísla. Ale, velký ale, na co si dejte pozor, vypadá to nádherně, jo, jako 40% měsíčně, 90 tisíc, wow, nicméně. 2 měsíce jsem scháněl všechny ty karty, připlácal jsem si za karty, které jsem pak prodával, protože například gradable nebyly, že jsem je kupoval online. Následně všechny ty karty prodat, což jsou 2, 3, 4 měsíce práce navíc.
a ono se to takhle celý rozředí a plus ještě teda riziko, že třeba ten trh nebo ty karty můžou jít dolů. A jak se to rozředí, tak in the end ta návratnost měsíčně je 10 až 15% za celkový ten submission. Samozřejmě záleží taky ještě na úspěšnosti, jestli člověk posílá desítky a dostane jich hodně. Já jsem posílal nějaký karty, které jsem ani jako nešel pro zisk, že jsem si třeba nechal. A taky kolik jich máte prostě na prodej. Jo, když posíláte 50 karet, tak se to hůř prodává než 3 karty. 10-15% je skvělých měsíčně, jo, S&P index dělá 10% ročně, spořící účet je o hodně míň ještě a nějaký jako míň rizikový investice, nemovitosti a tak dále, ale tady musím brát, že to není pasivní, že tam je ta práce, že prostě je potřeba ty karty najít, zkontrolovat, poslat, člověk tam má riziko, že se mu ztratí, něco se pokazí, že dostane jenom devítky, potom jestli musí prodat, když se neprodají, tak má uvízlý peníze. Takže ono to není zas tak zlatý, jak to vypadá na papíře, samozřejmě furt. Je to fajn, jako menší přivýdělek v rámci Pokémonu, nebo jenom čistě na zhodnocení svojí sbírky, je to za mě furt něco, co se i teďka vyplatí dělat, když člověk na to má to oko, nebo se může nechat poradit s profíkama, tak to doporučuju. Já doufám, že se vám to první long form video líbilo, už mám v plánu další, teďka mi přišel Beckett, mám i v plánu jiný content a budu se těšit zase u dalšího videa. Čau.